Martina Šuberta, kterého nahrazuje Takže už je Dominik Kostka, který v posledních 6 zápasech Nechy vylepšil svůj zatím nejlepší ročník, co se týče produktivity. Kolářík, Kabongo. 3 hráči kolem Kabonga, který ale přesto ještě zabojoval, ale je tam opravdu hodně přehuštěno teď na té blížší straně. Ale bude muset Karviná především bránit, protože je tu Kolářík, jenomže teď právě Kolářík může být u míče. No tak neměl optimální, ale aut z toho je pro Boleslav. Teď Boháč asi nechtěně přehodil vysokého Konatého, který mohl nadělat problémy, ale ty přijdou po téhle a dělá si prostor a nakonec dvakrát tečovaný balón neprojde na Flodra. Teď ale na druhou stranu může pelášit Kolářík, aby ho právě Kabongo a proti němu Skyba. Kabongo neviděl cestu, jak projít do lepší pozice, tak Macek vypálil. Je na 4. místě. Teď se ale nepoštěstí, protože Králik je zase na správné pozici a navíc založil svou hlavičkou další útok, který může táhnout Kolářík. Ještě ale vylepšoval pozici na pravou stranu pro Michal Ševčík. Tvrdý souboj sváděli Krůlich s Traorem, nakonec to říká. Kolářík si běží na Fleischmana, odcentroval pod sebe a velká šance, která však končí jenom z... On už taky značně vyčerpán v tomto zápase. Ale k tomu souboj na polovině hřiště nemuselo ani dojít, protože tady klidně bloky zakončující Zíka, ale Krůlich ještě může nadělat